Zdravím vás lidičky, u nového videa dneska tady mám CB a Honza. No, já ale jsou dva. Básníci, jak se skládá, ona mne asi má ráda. Já nejsem ani Leonardo, ani Michelangelo, ale to mám amatérsky chudou. Ale když mě paní můza políbila na čelo, rozhodl jsem se skoncovat s nudou. Samým tahem, jedním tahem, srdce z lásky maluju, protože já Ono to i na vaně. Já neměl nikdy nadání, mě nehýčkali uměny, z kreslení jsem vždycky mýval 5. Ale dneska vlastní duší kreslím fresky na stěny, tabule mi slouží místo štětky. Samým blahem, jedním tahem, srdce z lásky maluju.